Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych nejprve zde konstatoval, že TOP 09 vítá návštěvu Paula Ryana, předsedy sněmovny reprezentantů Kongresu Spojených států amerických v České republice. My velmi vnímáme a považujeme za strašně důležité naši vazbu na Spojené státy americké. Je to náš klíčový partner, člen NATO a mimořádně důležitý partner, i se týče obchodních vztahů. Jsme proto velmi rádi, že i za současné situace, kdy prezident Miloš Zeman českou zahraniční politiku posouvá více na východ, tak Spojené státy americké nás dále považují za důležitého partnera a vyslali svého třetího nejvýše postaveného muže na návštěvu do České republiky.